Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Dneska se společně podíváme na lékárničku Lysander od společnosti Direct Action. Je to jejich velká novinka a je to lékárnička, která je uspůsobená pro taktické využití a vy ji vlastně můžete nosit jako ledvinku. To znamená, úplně v pohodě si můžu připnout na sebe v okamžiku, kdy třeba běhám někde jenom s pouzdrem nebo s něčím takovým, ale samozřejmě si můžu na sebe vzít i v okamžiku, kdy mám nosič plátu. Tato lékárnička je vyrobená z nylonu, to je vlastně její hlavní materiál, váží 372 gramů a její celkový rozměry jsou 28x14x14 cm. Co se týče barev, máme ji hnedka v několika provedeních, máme vlastně celkem 6 variant, z toho je vlastně tohle je klasická zelená, potom tam máme černou, máme tam multikem, máme tam různý barevný kombinace, která je vlastně černá se šedivou a tak dále, a tak dále. Tady zase vám vyskáčou, takže všechny určitě uvidíte. Tato lékárnička je udělaná tak, aby svým způsobem, svým jakoby ergonomickým takovým utility řešením dokázala poskytnout každou svou částí prostor pro vaše vybavení, pro vaše určené věci, které do toho chcete dát. Nahoře máme například kapsu, kam se dávají plochý obvazy. Ještě nad tím, vlastně na tom výku, tak máme kapsu takovou vložnou jenom na traumanůžky, což je super, že máte hnedka takhle po ruce. Zepředu, když se potom podíváme, tak si všimneme spousty moléčka a spousty dalších věcí. Ze spoda potom pěkně takhle zase další moléčko a máme tady bungee cord, abychom si se mohli umístit nějaký další věci takhle pěkně ze spodu. Strany jsou potom úplně to samé, moléčko, moléčko a vepředu najdeme ještě jednu takovouhle kapsu a tam ta kapsa je přímo určená pro sterilní rukavice, pro uchovávání sterilních rukavic. Takže tady vlastně jak je vidět, tak si klidně dovnitř můžete právě tohleto dát. Zadní část je potom lehce měkčená a máme tady tenhle ten pěkný popruh, který vlastně nám umožňuje to nosit kolem těla. Je samozřejmě nastavitelný v okamžiku, kdybyste ho nastavit chtěli. Tak, když si tu lékárničku otevřeme, máme tady pěkný zip, který nám to takhle otevře a my si to vlastně můžeme odklopit. Já jsem si tady samozřejmě to vycpal věcma tak, aby to mělo pěkný tvar a abychom viděli, jak to vlastně vypadá. Každopádně z vnitřní části na tom výku najdeme takovejhle pěkný suchý zip, kde mám vlastně momentálně umístěný takovýhle inzerty, které dostanete samozřejmě k tomu, slouží například pro umístění nějaký chemie nebo čehokoliv takového. Když potom si tady z toho vyndám ty věci, které většinou způsobují to, že je potřeba někoho ošetřit, tak se můžeme podívat dovnitř na tu vnitřní část. Ta vnitřní část je vlastně kompletně, já to zkusím takhle otočit, je vlastně kompletně nastavitelná podle vás. Takže já tady mám suchý zip, který mi vede pěkně kolem celého tohohle z toho okraje. Na té zadní části už není, ale vlastně na té přední části je komplet. Na zadní části najdu takovýhle možný vložný části pro umístění zase nějakých obvazů a tak dál. No a zároveň já vlastně tady mám ještě takovýhle rozdělovač pro zase nějaké další věci. Ten je udělaný z takového pogumovaného materiálu, takže si nemusíte bát, že by se to ušpinilo. Ale co mi přijde úplně geniální, tak já tady mám vlastně tyhle ty různé inzerty, které já si z toho můžu sundávat. A můžu si je dávat, jak budu chtít, kam budu chtít a můžu si pomocí nich vlastně uspůsobit tu lékárničku tak, aby vyhovovala co nejvíc mým účelům a co nejvíc mým věcem, který já si s tím vlastně chci zamýšlet, který já s tím chci dělat a který uměř chci nosit. Takže jak je vidět, tak tady mám hnedka několik typů inzertů, které já si můžu různě sundávat, zase na to nandávat, přendávat si jejich pozici tak, aby to vyhovovalo co nejvíc tomu mému záměru a to je za mě asi ta nejsilnější stránka téhle lékárničky, kterou já vlastně v tom takhle na první pohled spatřuju. Kdyby vás zaujala tahle lékárna, nahoře fíčku, dole v popisku videa jako vždycky najdete odkazy a přátelé, než se rozhodnete odejít, nezapomeňte nás lajknout, sdílet a taky odebírat v okamžiku, kdy se vám tohle video líbilo. Díky moc, mějte se krásně a někdy příště. Ahoj.